pohledu těch základních věcí, které tak po hráči chceme tady v té fázi připravit, to znamená tak, aby jsme to zvládli kondičně, hodně aktivně a podpořený výsledkově, takže aby ty věci tam dneska byly, tak jsem spokojený. My jsme tam měli takové možnosti, alternativy, spíš jsme si chtěli ověřit hlavně nově příchozího Manziu, v který pozici je schopný hrát, to, co mu nejvíc vyhovuje. Myslím si, že paradoxně asi nejlepší ten tu část zápasu odehrál pak v té hrotové pozici, byť měl problémy s tou výškou převahou soupeřů za ráku, tak si s tím poradil velmi slušně a je velmi, velmi dobrý do toho dotažení, do zakončení, kde chodí a kde se objevuje ve správných prostorech, který požadujeme po hráčích. Ukázal nám to, že jsme schopni hrát i proti kvalitnímu soupeři kombinační hrou, se prosazovat za předpokladu, že máme dostatečnou nabídku, dostatečný sebevědomí a samozřejmě kvalitu v řešení. V určitých fázích zase jsme jednoduše ztráceli míče, to jsou zase věci, na kterých musíme pracovat, hlavně po zisku míče a rychlost dohrání do kolma, protože tam jsme několikrát hráli zbytečně dozadu nebo do strany, kde je potřeba, aby jsme tu otevřenou obranu soupeře narušili. Tak samozřejmě potěšitelný Zlín dneska, byť tam měl rozloženou taky tu sestavu do dvou, my jsme zase měl na druhou stranu dvě jedenáctky, takže dvakrát připravený hráče fyzicky od začátku, my jsme to hráli v jedné sestavě, což byl i náš cíl dneska, i tady s ním jsme se popasovali a samozřejmě Zlín dneska velmi silným soupeřem a jsem rád, že jsme byli schopni se takhle konfrontovat a toho soupeře porazit.